No, samozřejmě, že když chci natáčet něco se solárním panelem, tak je zataženo a občas přeháňky, takže no, venku to úplně nepůjde. Ale to nám nevadí, my si můžeme udělat svoje vlastní slunce. Takže čau, já jsem Jirka a v tomhle videu budu pokračovat tam, kde jsem v tom předchozím skončil. A to přesně řečeno, budu pokračovat tady s touhle elektronickou zátěží. Ještě než teda začnu, tak chtěl bych vám poděkovat za pozitivní ohlasy. Během prvních 12 hodin, tak to mělo nějakých 200 zhlédnutí. Myslím 16 lajků nebo tak něco. Je to zatím nejlepší video, co jsem kdy udělal, takže ohledně statistik. Takže jo, děkuju vám za to. No a v tomhle videu tak bych se prvně podíval na to, jak jsem to vlastně zapojil. Ukážu vám schéma, vysvětlím prostě, jak to funguje, detailnějc. A pak ke konci videa tak bych chtěl i zkusit, jak jsem naznačoval předtím, změřit nějaký solární panel, baterku, nějaký superkondenzátory tady mám, tak změřit jejich kapacitu. Jo, prostě si s tím vyhraju. Takže bez dalšího zdržování k tomu schématu. OK, to by mělo být schéma hotový. I když se to tak možná nezdá, tak je to celkem jednoduchý. Začal bych asi tady od toho tranzistoru a od toho řízení. Kdybych ten tranzistor řídil čistě jenom tady tím potenciometrem, tak v minulém videu jsem tam říkal, že od nějakých 4 do 5,5, 6 V, tak je rozmezí no, plně zavřený, plně otevřený ten tranzistor a mezi tím. No a když bych že na koncích toho potenciometru měl 0 a 12 V, tak prostě celý řízení toho tranzistoru by bylo strašně malá část toho potenciometru. Tak jsem tam dal ještě trimry na vlastně doládění ty minimální a maximální hodnoty toho potenciometru. Čistě náhodou se mě tak povedlo udělat to logaritmické jako měnění hodnot. Vzhledem k tomu, že všechny ty potenciometry a trimry, nebo jeden potenciometr a trimry, mají stejnou hodnotu, tak se vlastně navzájem ovlivňují. A když je to prostě na jednom konci ten potenciometr, tak to jakoby v uvozovkách ignoruje jeden ten trimmer a dívá se to spíš na jeden, když to dám na druhý konec, tak se dívá spíš na druhý. No, jak jsem říkal, úplně náhodou, ale funguje to docela dobře. Pak jsem zjistil, že je to hodně, hodně citlivý na vstupní napětí. Třeba když jsem prostě zapnul a vypnul větrák, tak se ty hodnoty úplně rozhodily. Tak jsem před to dal ještě kondenzátor a stabilizátor na 9 V, aby prostě, ať už tam jde cokoliv na ten vstup, tak aby se to prostě hezky stabilizovalo a bylo to oddělený, no a přesný prostě. To už teda funguje docela dobře a je to celý řízení toho tranzistoru. Není to úplně dokonalý, třeba při nějakých velkých výkonech, já nevím, kolem těch 150-200 W, tak hádám, že ten tranzistor se i řídí teplotou, jakou má, takže tím, jak se ohřeje, tak začne vodit víc a no, říkám, není to dokonalý, ale no, jako do těch 100 W to funguje docela dobře. Teoreticky bych tam mohl dát nějaký operační zesilovač, aby to byl
bylo jako na konstantní proud, ale to je moc složitý. Tohle je prostě jednoduchý, funguje to pro mě dostačující. Pak dál tady v té řídící části, tak je tady jeden vypínač na relé té no, silnoproudy části. Pak je tady že větrák, to už jsem říkal. Pak vlastně celý tady ten slaboproud, tak jede na 12 V a to je ještě snižovaný přes DC měnič. Tady tenhle DC měnič. Jo, takový malinkatej, a nevím, jestli ampéru zvládne. A ten tam je vlastně na snižování napětí. Když prostě na tom vstupu, buď na tom externím, nebo na tom hlavním, bude více jak 12 V, tak tady tenhle měnič to napětí sníží na těch 12 a jo, aby se prostě nespalil ten větrák a aby tam bylo 12, no. Pokud je tam teda nižší napětí než těch 12, třeba 5, tak to vlastně nebude fungovat, no. Pravděpodobně nesepne to relé a větrák se taky moc točit nebude, ale od toho je tam ten externí zdroj. Ten je načrtnutý tady a jde prostě přes přepínač, přes pojistku, tady přímo na ten měnič a no, na napájení toho řídícího obvodu. Tady takhle na druhé straně toho přepínače tak je ten hlavní vstup, takže buď se tady ten displej a větrák a všechno může napájet tady z toho externího zdroje a nebo to může být takhle napájený přímo z toho, co se zatěžuje. No. A pak, co se tady ty silnoproudy části týče, tak jo, je tady ten vstup, pojistka, pak z plusu to jde přímo na ten transistor, nebo ještě přes to relé, pak na tlustý červený drát toho měřáku a tlustým černým drátem se to vrací přímo na zem. To je vlastně všechno. Jo, a zapomněl jsem tady ten žlutej měřící drát na napětí a no, napájení toho displeje. Jo, ještě tady takhle jsem nezakreslil ten teploměr, ale no, ten je prostě nacvaklej přímo do toho displeje. Tady takhle jsem ho dal, no co nejblíž k tomu tranzistoru přilepil, to je snad jasný. OK, to by bylo teda všechno, jak jsem říkal, je to hodně jednoduché zapojení. Dobrý je tady ten měřák, že vlastně dělá hodně věcí za nás. No, tady napětí měří, proud, výkon, miliampér hodiny, nevím, teplota tam je. Jako fakt ten měřák je super, ten budu používat asi častějc. No ale jo, to už by teda bylo tady z té teorie všechno. A je čas si s tím trochu pohrát. OK, doufám, že jsem vás tou teorií moc neunudil. Teďka už teda tady mám připravený ten první experiment. Prostě to zapojím na zdroj a vysvětlím, no co všechno dělají tady ty páčky a jak jsem říkal, že tohle je logaritmický, no prostě vysvětlím takový ty základní funkce ty elektronické zátěže. Mám tady teda ještě jeden zdroj, kterým budu napájet tu zátěž a jo, už hnedka je vidět, že je to zaplý. Tady to je přepínač, jak jsem říkal, buď na ten externí zdroj, nebo tady na ten hlavní vstup. Když ho přepnu, tak teďka to vlastně není napájený, protože nic není na tom hlavním vstupu, ale mám tady ten externí zdroj, tak to nechám takhle. Pak tady můžu zapnout větrák, jo, to je hádám docela jasný. A
tady tímhle se zapíná vlastně relé, který spojí tady tyhle svorky s tím tranzistorem. To aktuálně nic nedělá. Vlastně můžu to rovnou zapojit. Zapojil jsem to tady na ten zdroj. Je vidět, že to má teďka na vstupu nějaký napětí, těch 12 V, ale zatím tam nejde žádný proud. Ten potenciometr tady mám nastavený tak nějak v půlce a teďka můžu přes to relé to zapojit. A jo, je vidět, že jde tam nějakých 14 W, není to stolik. A pak tady tím potenciometrem se dá prostě ta zátěž ladit. Jak jsem říkal, to s tím logaritmickým měněním hodnot, tak tady takhle můžu s tím docela dost hejbat. A prostě od nuly po 1 ampéru, no, je to zhruba půlka rozsahu toho potenciometru a zbylejch 9 ampér, tak je prostě namačkanejch takhle do malého toho úhlu. Jo. To je tak nějak z těch základů asi všechno. Zvládá to okolo 100 W docela v pohodě. Když se tam dá 200 W, to ještě můžu ukázat. Na to je potřeba vyšší napětí. Takže tady dám 25. To je maximum toho zdroje. Okay. A když teďka budu zvedat tu zátěž, zvedat ten proud, tak zhruba do 5 ampér je to docela v pohodě, ale když už ne, je vidět, že se to dělá, co chce. Když zase snížím, nechám to chvilku být na pokoji a teďka přidám 1 ampéra je v pohodě, 2 taky, teďka, samo od sebe to prostě přidává proud, hlavně u toho většího výkonu, tady to skáče jako hodně vejš, no. Hádám, že to je tou teplotou, prostě jak se to zahřívá, tak to začne víc vodit a skáče si ten proud prostě jak chce. Ale to už je 150-200 W. Do ty stovky, tak to funguje docela pěkně. Jo, každopádně, když se podaří jako nějak to přesně nastavit, najít tu hodnotu, aby tam šlo těch 200 W, tak je to schopný uchladit, což je docela fajn. Čekal jsem tady ten malý chladič, že bude mít problém se 100 W, ale jako tu stovku teda úplně bez problému, to se nezahřeje ani na 40 stupňů, myslím. Takhle na těch 200 W, tak po pár minutách se to zahřeje na 60 a jako o moc vejš to nejde. Zvládalo by to asi i větší výkon, ale to už zkoušet nebudu. Jinak tady dál na tom displeji je vidět čas od zapnutí, tady procenta jako z maximálního napětí, to je tam celkem zbytečný. To vlastně tady, když najdu do menu, tak si můžete zvolit tady minimální a maximální napětí a pak v těch procentech vám to ukazuje, kolik procent je to z toho rozsahu, co jste si tam zvolili. Takže to je celkem k ničemu. Pak amper hodiny, watt hodiny a odpor, ohmy. Jo, ještě tady teplota. Jo, je to docela fajn, ta zátěž. Nevím, co víc bych k tomu řekl. To je asi takhle k prvnímu pokusu všechno. Tapí to pěkně.
OK, jako další experiment tady mám tuhle baterku. Teď ještě, jak jsem to tady připravoval, tak mně došlo, že jsem vůbec nemyslel na ochranu proti přepolování. Vlastně když bude to relé seplý a bude to připojený přímo na ten tranzistor, tak to půjde natvrdo do zkratu, protože ten tranzistor má vlastně opačnou diodu, no, která to prostě zkratuje. To není úplně ideální, hlavně u nějaký malý baterky. Tady u tohohle by se pravděpodobně stalo to, že se spálí ta 10A pojistka. Takže zas taková katastrofa by to asi nebyla. No ale větší problém by byl, když by se to relé vyplo a šlo by to na ten měnič napětí 12V, ten by to pravděpodobně spálilo. Takže ještě taková úprava toho schématu. Tady takhle před ten měnič, tak budu muset dát ještě diodu a to už se tam nevejde. Takhle. Toto už je teda finální schéma. To doporučuji udělat vždycky. Takhle tu diodu jsem nechtěl dávat semka, protože na těch 10A byly by tam ztráty a prostě nebylo by to ideální. Všechny ztráty chci mít tady na tomhle tranzistoru. Ale tady takhle, tam žádný proud nepoteče a je celkem jedno, když nějaký ztráty malý navíc tam budou. Takže jo, tady tu diodu by to chtělo. OK, zpátky k té baterce. Mám tady teda nějakou náhodnou baterku a chci zjistit, jestli je ještě dobrá, nebo jestli už je prostě na vyhození. Co můžu udělat? Tak ji takhle připojím na tu zátěž, opatrně na polaritu. Bum. A vidím, že je na ní 12,5 V. Což nezní zas tak špatně, ideálně by bylo trochu víc. Ale co já můžu teďka udělat, tak zkusit ji zatížit nějakým menším proudem. Třeba tady 1 ampéru. Takhle zhruba. A vidím, že je schopná tu 1 ampéru dodat. Že tam to napětí není jen tak jako nějaký, prostě bez zátěže. Můžu takhle se podívat, že to dokáže i nějakou zátěž jako napájet. Teoreticky, kdybych hodně chtěl, tak můžu aj změřit kapacitu v ampér hodinách, ale zajedno bych musel kontrolovat to napětí, abych tu baterku nevybil až moc, což se mě úplně nechce kontrolovat. Mohl bych k tomu koupit ještě nějakou desku, která by to automaticky odpojila a pak by to šlo docela dobře. Ale jo, tady to je jako test taky docela dobrý. Prostě zjistit, jestli to nějakou ampéru, možná dvě, prostě zvládne napájet. Jako další věc na změření, tak tady mám tyhle superkondenzátory. Ty na rozdíl od baterky, tak se můžou vybít až úplně na 0 V. Nemusí se tam prostě řešit žádný pod vybíjení nebo něco takového. A jo, určitě bych teda zkusil změřit, jakou mají kapacitu. Jestli sedí těch 500 faradů, co tam píšou. Jo, prvně to teda je potřeba nabít. Mimochodem, kdybyste se ptali, tak jo, tady ty velké diody používám jako balancování napětí. Není to dokonalý, ale funguje to.
nějaký superkondenzátory jsou nabitý. Já je teda odpojím a připojím na tu zátěž. Tak teď je potřeba vyresetovat ty hodnoty, co si to pamatuje, ty ampér hodiny a tak. OK, to je teda smazaný. A teď už to prostě jenom začít měřit, no. Koukám, bude dobrý docela rychle, protože tam to napětí furt klesá. Hádám přes nějaký ty diody nebo tak něco. OK, můžem začít. OK, už je to skoro vybitý. Naměřili jsme skoro 1 watt hodinu. Jak 0,982 tam vidím, 983. Já jdu teda teďka spočítat, kolik by teoreticky těch 500 faradů mělo mít při tom napětí. A no, uvidíme, jestli to sedí. OK, mám to teda spočítaný. Vzal jsem si vlastně tady těch 500 faradů a 13 voltů, což tam bylo těsně předtím, než jsem to začal vybíjet. A vyšlo mně, že by to teoreticky mělo mít 2 watt hodiny, což je vlastně dvojnásobek, než co jsem tady reálně naměřil. Snad jsem to počítal správně, ale myslím, že jo, a i jsem si to kontroloval, když tak vám tady ten výpočet ukážu. Je prostě docela dost možný, že ty kondenzátory mají poloviční kapacitu. Taky je teoreticky možný ty diody, že něco užírají, ale neřekl bych, že to bude tolik. Každopádně dobrý, to by bylo k měření kapacity přes tu elektronickou zátěž všechno. Teďka ještě ukážu měření solárního panelu. No, samozřejmě, že když chci natáčet něco se solárním panelem, tak je zataženo a občas přeháňky, takže venku to úplně nepůjde. Ale to nám nevadí, my si můžeme udělat svoje vlastní slunce. OK, to bychom teda měli solární panel a uměli slunko připravený. Bohužel teda takhle to svítí i do prostoru, ta žárovka, nenašel jsem žádný zrcadlo, který by to směřovalo víc na ten panel, ale snad to nějak bude fungovat. OK, žárovku teda zapneme. OK, a teďka na ty zátěži, jestli to vůbec zaostří. Jo, vidíme, že jde 22 V, zatím to nějak nezatěžujeme. Budu pomale snižovat ten odpor. OK. Jo, zvyšuje se výkon furt. Zvyšujeme proud a výkon zároveň. A teďka už, když chci brát větší a větší proud, tak se snižuje výkon. Takže je vidět u solárních panelů, že je potřeba ten odpor doladit přesně tak, aby to vyrábělo největší výkon. Prostě když se bere moc velký proud, tak je to špatně, a když se bere moc malý proud, tak je to taky špatně. Jo. Dobrý, už mě to pálí do očí. Slunko vypneme. Tady tomuhle hledání maximálního výkonu se říká MPPT, neboli Maximum Power Point. Má to asi každý
solární regulátor, třeba jako tady tenhle. A koukám, že to tady nikde vyloženě nevidím. Ale musí to mít MPP, to je blbost, aby to nemělo. Takže teda, jo, takhle elektronická zátěž se dá použít i na zjištění maximálního výkonu, co vyrobí solární panel, nebo teoreticky nějaká vodní turbína, větrná turbína, tam to bude, hádám, to samý. Prostě když se ten motor moc zatíží, moc to bude brzdit, tak se lopatka zastaví a prostě konec, přestane to vyrábět, jo? Takže jo, to je teoreticky taky další využití elektronické zátěže. OK, řekl bych, že tohle video je už dost dlouhý, stihl jsem toho docela dost. Ještě jednou bych vám chtěl poděkovat za vlastně podporu u toho předchozího videa. Už je tam nějak přes 1000 zhlédnutí a nevím, 60 lajků a za strašně krátkou dobu, takže za to fakt děkuju. Taky jste pod tím videem nechali hodně pěkných a užitečných komentářů. Jako třeba to, že jak jsem tam nechal tu svorkovnicu, takže je tam úplně zbytečná a jo, to je pravda. Taky, že by bylo relativně jednoduchý do toho přidělat ten operák a vlastně zapojit to na konstantní proud, což jo, taky by se dalo. A co tím chci vlastně říct, tak bude ještě třetí video, ve kterém vlastně dodělám všechny tady nějaký ty nedostatky, co jsem buď přehlídl, nebo no, prostě co mě nenapadlo. Každopádně to bude pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo, že jste si z něj třeba něco odnesli. Jestli jo, tak dejte palec nahoru, odběr, strašně mě to pomůže. A já se s váma uvidím zase v pondělí večer. Čau. Alešu, jak ty jsi to zabalil, jak to mám rozdělat teďka. Mimochodem, tady ten solární panel jsem si půjčil od jednoho kamaráda. Jo, děkuju Alešu. Všichni to pozdravujte Aleša v komentářích.